Vážení přátelé, tady teďka vám ukážu video z nočního výletu, jak to svítí v Cadillacu DTS rok 2001. Tam je to navíc. To není originál, to je handsfree sedan. Samozřejmě ten Cadillac vypadá takhle zvenku, to vám někdy ukážu na dalším videu. A tadyhle je ovládání rádia, tadyhle je ovládání klimy. Takhle pěkně to tady všechno svítí, takhle tady svítí budíky. Jinak ty budíky mají různý módy, takže to vám tady takhle předvedu, co se tady všechno s tím dá dělat. Tady to je takhle max, no a co je na tady tom autě zajímavý, je tadyhle noční vidění, co se vám tam promítá takhle na obrazovku. Ono teďka to moc vidět není takhle z mobilu, nejlíp to prostě vidět naživo, ale funguje to. A jinak takhle fungují dálkový světla, svítí to jako hodně pěkně. Přátelé, takže takhle tenhle ten kousek je na prodej. Je to auto, se kterým vůbec není potřeba spěchat. Tady u toho auta se dá říct na 100%, že cesta je cíl, protože tak jako s každou Amerikou prostě si to člověk užívá. Takže pokud by někdo měl zájem z vás o víc informací nebo to auto chtěl vidět, koupit, tak mě může kontaktovat, jmenuji se David, telefon mám 777 02 8881 a přeji krásný večer, ahoj.